Takže krabili dneska z tam dalšího videa a dneska to bude spíš něco jako song a chci sem dát takový varování, protože tenhle song jsme vlastně vymysleli asi před 3 nebo 4 lety, kdy přibližně asi vyšla krvavá dovolená, kterou asi nikdo z vás nezná. No nic, užijte si tento song, to jsme ještě v té době neznali nikoho, trochu jsme ho polepšili potom, co jsme našli starý záznamy. Určitě děkuji Fonzimu za to, že mi pomohl s tímhle tím songem ho uskutečnit. Vím, že je to sračka, ale to vůbec nevadí. Byla to parodie, kterou jsme mysleli 4 roky, takže si to užijte. Proč si mi koříci nedá, tluče s myší v předsíni a pak běda marně hledá Xbox ve skříni. Muzia nám peče léta na Vánoce, Vánočku. Nebretáme, aspoň máme něco pro pečku. LPčka, LPčka přicházejí, zapme je přátelé. Po týdnu LPčka, LPčka přicházejí, šťastně a veselé. Bez pochodní tvrdil tíký do jeskyně nelze jít, a pak rýlou s miniganem zase zničil byt. Tyhle ryby neměly by otravu mít až na kost, říká Fonzi vždy, když běží na pohotovost. LPčka, LPčka přicházejí, zapme je přátelé. Po týdnu LPčka, LPčka přicházejí, šťastně a veselé. Jednou v roce na Vánoce na D-Note blok popadne, jeho vinou se z něj linou to nejzáhadné. Na D-Vida je rýlou přidá, neseme vám rohlíky, čímž prakticky zničí vždycky večer točivý. LPčka, LPčka přicházejí, zapme je přátelé. Po týdnu LPčka, LPčka přicházejí, šťastně a veselé. A když sní se, co je v česce, kamery hned pustíme. Ve studiu světla běží k veliké šestce. Mně se taky sekají šejdry, bylo toho trochu moc. Máme na den na klid nárok zas až do Vánoc. LPčka, LPčka přicházejí, zapme je přátelé. Po týdnu LPčka, LPčka přicházejí, šťastně a veselé.